Už nějakou dobu mi utíká jedna myš z téhle klece. Vždy když odejdu a po chvíli se vrátím, tak je myš mimo klec. Už tej ji tady pozoruju, kudy utíká a až teprve dneska mi ukázala, kudy to jde. Stejně, ale je zajímavé, kudy se dokáže protáhnout ta potvora, jo.